máme rok starou výsadbu ovocného stromku, který nemá dobrou perspektivu. Sice se ujal po výsadbě, má zelené lístky, ale nemá žádné nové dlouhé přírůstky, tak jak má u čerstvě vysazeného mladého stromku být. V tomhle případě stromek odstraníme, využijeme stávajícího kůlu, který je ještě dobrý, a nahradíme tento stromek novým, který bude mít lepší perspektivu. Extenzivní výsadby se provádí většinou do zatravněného prostředí. Velice důležité je vykopat řádně širokou jámu. V tomto případě jsme kopali jámu kolem 40 cm hlubokou. Výsadbovému materiálu odpovídá výška kůlu. Po zatlučení kůlu na dno výsadbové jámy je třeba, aby stromek, který vysadíme, nezasahoval svou korunkou do kůlu. Nesmí být kůl zase příliš nízký, aby plnil řádně svou funkci. Před výsadbou zkrátíme silné kořeny, abychom odstranili roztřepené nerovné části, které by po výsadbě mohly v půdě zahnívat. Řez děláme kolmo, šetříme vlásečnicové kořeny a i délku co nejdelší. Ovocný stromek vysazují dva lidé. Jeden zahazuje výsadbovou jámu, přihazuje na kořeny kyprovou ornici a druhý potřásá stromkem tak, aby půda propadla mezi kořeny, a ještě je dobré i prsty promačkat půdu tak, aby došlo ke styku s kořeny. Postupně se přihazuje kužel zeminy na kořenovou soustavu a druhá osoba, která stromek přidržuje u opěrného kůlu, jim třese tak, aby půda propadávala. Je dobré mít i na výsadbové jámě položený kůl nebo nějakou desku, abychom lépe odhadli, zejména začátečníci, aby lépe odhadli hloubku zasazení. Stromek je třeba zasadit tak hluboko, jak rostl v ovocné školce. Pokud se jedná o stromek štěpovaný na semenné podnoží, pokud je na typové vegetativně množené, může se zasadit i o něco hlouběji. Po výsadbě, nebo po samotné výsadbě, tedy předchází zatlučení opěrného kůlu. Ten kůl umísťujeme mírně na jih, tak aby stromek po výsadbě byl přistíněný právě tímto opěrným kůlem, protože z jižní strany slunce v předjaří může působit vznik mrazových desek. No, předposlední fázi je uvázání stromku vhodným úvazkovým materiálem. My jsme v tomhle případě použili pouze dočasné uvázání pomocí silného motouzu, který bude u kůlu 2-3 týdny do doby, než si stromek, respektive půda, sedne. Kdybychom udělali už nahotovo, přivázali stromek ke kůlu pevně, tak by mohlo dojít k tomu, že jak si půda bude sesedat, tak stromek zůstane vlastně viset a kořeny se dostanou nad úroveň půdy a stromek by mohl uschnout nebo trpět suchem. Takže toto je jenom provizorní úvazek. Potom v té konečné fázi nejlépe na dvou místech, dole a nahoře, nebo minimálně nahoře, uvážeme nejlépe textilní páskou nebo kokosovým provazem, který neodírá kůru a můžeme provést vlastně do tvaru smyčky nebo i tím způsobem, kterým byl zde ten provaz. A ta poslední fáze je potom řádná ochrana proti okusu zvěří. Záleží potom na lokalitě, na stanovišti, jaký je tam tlak zvěře, jestli se jedná o zajíce, tak stačí toto řešení pomocí chovatelského pletiva. Pokud se jedná o vysokou zvěř, jelení, je dobré použít ochranu pevnější, například svařovaného pletiva, anebo i pobití dřevěnými kůly, ale to se dřevěnými deskami, ale to se potom spíše už celá výsadba dělá poněkud odlišně a provádí se kotvení ke třem kůlům. Chránič je vhodné ještě potom připevnit řádně k tomu opěrnému kůlu, tak aby nedocházelo právě k posunu, zejména pokud by se jednalo zase o snahu zvěře dostat se ke stromku, tak pro to pevné upevnění ke kůlu. Samotné pletivo potom ještě
spevnit, respektive přivázat k sobě drátkem. Můžeme provléct ten drátek a připevnit. Vhodnější je výsadba podzimní než jarní, z toho důvodu, že stromek na podzim vlastně ukončuje vegetaci a na jaře potom nastupuje vegetační období ve shodě s okolní vegetací. Nezbytné po výsadbě stromek zalít, i po podzimní výsadbě je vhodné zalít minimálně 10-20 litry. Tomu odpovídá vlastně i závlahová mísa, kdy i z toho důvodu kopeme jámy dostatečně široké, tak aby ta závlahová mísa byla schopná pojmout na suších půdách i jednorázovou 20-litrovou zálivku. Proto zde máme metr širokou jámu. Zálivková mísa je nutná, zejména při té jarní výsadbě, kdy okamžitě po výsadbě následuje vydatná zálivka stromku.